Přátelé, hezký večer vám přeji. Tak Seznamka už se u nás na televizi zabydlela. Doufám, že vás bude bavit, těšit. Vy pořád říkáte, škoda, že jsem se já nepřihlásila, nebo škoda, že jsem se já nepřihlásil. Tak můžete udělat jediné, že napíšete seznamka@barandov.tv, potom už se objevíte tady, tedy v případě, že budeme mít dostatečný počet lidí na výběr. Zatím se nám to daří a musím říct, že pánové u našich divaček vedou. Vždycky víc fandíte jednomu muži, který si vybírá ze tří žen, než když je to naopak. Takže dneska vás tak nějak v úvozovkách uspokojíme, protože je tady muž, je tady takový, řekněme, čerstvý čtyřicátník, jestli před nebo po, tak to se ukáže, na to já se ho zeptám, ale zkrátka hledá tu nejvhodnější ženu. Podaří se mu to? Nepodaří? Tak to už záleží jen a jen na něm. Je to Aleš. Aleši, hezký večer. Hezký večer. Nevadí, že jsem propálil, kolik vám je? Vy jste 80. ročník, že jo? 81. 81. Tak vy jste ještě mladý. Mladý, vám je 39, vám bude až příští rok 40. Není pozdě hledat si lásku? Já si myslím, že není pozdě v žádném věku. To je pravda. Já musím přiznat, že my jsme se setkali v jednom z pořadů a jestli se nepletu, já si to fakt úplně nepamatuju, ale vím, že jste byl ženatý. Ano, byl jsem ženatý. A teď už nejste teda ženatý? To dopadlo tak, jako že to nedopadlo? Dopadlo to špatně, rozvedli jsme se. Nešlo to. Tady tenkrát byla snad i maminka někoho, nevím, jestli vaše zrovna, manželky bývalý. Mm-hmm. A tam byl problém vlastně, že ona nechtěla vlastně dítěti vůbec dávat cukr a pouštět ho mezi děti, třeba na hřiště, na pískovišti. Já už vím, takový to upěnlivý prostě. Přesně tak, no. Ježišmane. A to si tenkrát pamatuju, že lidi fandili strašně vám na sociálních sítích. Ale pamatuju si to, protože pochopili, že to není opravdu normální, jo. A to byl tak rok 2018, on se to ještě hrotilo a hrotilo. Takže se to dohrotilo. Přesně tak. A dneska jste tady. Až jsem došel sem zase. No, sedíte vlastně de facto na stejném místě. Na stejném místě, ano. A tentokrát je to bude trošku optimističtější, protože budete hledat. Já musím vysvětlit znovu, alespoň pro ty diváky, kteří se na nás dívají poprvé, že vlastně princip spočívá v tom, že vy dostanete ty ženy, které se chtějí v té vaší věkové kategorii seznámit. Vy si vyberete na základě fotografií tři z nich, které by vám nejlépe vyhovovaly, a my jim vlastně dáváme, teď to musím říct na rovinu tak, jak to je, jenom tu fotografii, kterou nám poskytnete, a vy jste dal fotografii, co máte na občance, takže viděli hlavu. Tak. No a oni buď do toho jdou, anebo řeknou ne, a takhle se to prostě dělá dál a dál. Tak tři přišli. Borně. Jsem s nima. Co když si nevyberete? Ale za pokus to stojí. Víte, ono to vypadá tak, že my vás teďka nutíme k tomu, že si musíte za každou cenu nějakou vybrat, ale musím zase říct našim divákům, že to tak není. Protože vy, když si nevyberete, tak je spousta divaček, který vám budou třeba nadbíhat, který vám začnou psát maily a začnou vás tak nějak vyhledávat. Vy si pak budete moci vybrat někoho úplně jiného. Ale přece jenom, jestli věříte na lásku na první pohled? Uvidíme. Aleši, tak o vás. Pojďme k tomu. To zásadní už jsme teda říkali, příští rok vám bude 40, jste rozvedený, máte teda tím pádem dítě? Ano. A ve střídavé péči. Ve střídavé péči. A no. Máte to jak týden, nebo 14 dní, měsíc, nebo jak? Týden. A když vezmu vaše profese, peníze, zázemí, bydlení. Strojvedoucí jsem a bydlím v bytě po mamince, která mi zemřela. Aha. A vlastně jsem zdědil byt. Jasně. Takže tak, no. Takže to všechno utáhnete, zvládnete, není zvládám problém. Určitě. Alimenty, když máte střídavou péči, vlastně neplatíte, protože to se dělíte o ty náklady, což je výhoda vlastně střídavé péče. Určitě. Že pořizujete věci půl na půl, tak nějak s manželkou. Ty vztahy s manželkou po tom vyhrocení, co bylo, jsou jakž takž normální aspoň? Ne, na schvály si děláme. Aha. Takže to není dobrý. Není to dobrý. Chcete vlastní děti ještě nějaký? Jo, chtěl bych. Takže když určitě. Si teďka vyberete jednu z těch žen, nebo jakoukoliv z žen, tak byste ještě chtěl založit vlastní rodinu. Určitě. Zázemí máte, takže tam se dá nastěhovat. Koníčky, zájmy. Tak já spíš jako koukám na sport, zajdu si na fotbal kouknout, na stadion. Vykřičet se, jasně. Co pivo? Abstinent. Jakože fakt? Ano, fakt.
Nepiju. A nejsou s váma nudný večery potom? Jako? Snažím se, aby nebyly. Já si dělám legraci. Mám kolem sebe spoustu přátel, který si fakt nedají nikdy v životě skleničku, který to zapíchli už před několika lety a vůbec jim to nechybí. Umíte vařit? To určitě. Fakt? Co vaříte za jídla? Všechno možný. Takže od vajíček počínaje a končí svíčkovou? Svíčkou, ale stejček udělám. Tak tak. Takže se postaráte. Postarám se. To je hezký. Je ještě něco, co byste chtěl o sobě dát vědět, co mě vůbec nenapadne se zeptat, jakože něco třeba umíte, já nevím. Znám muže, kteří třeba fakt umí plést nebo umí háčkovat. Ne, tak to. Nebo mají šicí stroj. Rukama, já jsem na ně nešikovnej celkem. Takže ani hřebík, obrázky, jako nic takového? Ne, to nic. Ne. Vyměnit žárovku, ale zvládnete. Jo, to zase úplně nejsem. Jako úplně zase. Cestujete rád třeba? Teď nemyslím ano, lokomotivou. Určitě, jako, jo, to. Rád se podívám do přírody, do lesa. Máte auto? Nemám. A máte řidičák? Nemám. A umíte plavat? Plavat umím, ano. Fakt? Tak to je dobře. Umíte na lyži? Já vás teďka začínám trápit. Ne. Jste říkal o sportu, ale tak byste ho vzal pasivně, že se chodíte dívat na fotbal. To spíš. To znamená aktivní sport, ne? Ne. Šachy? Spíš procházky. Šachy občas. To je taky sport. Takže to je vlastně dobrý, to se takhle dá říct. No a teď už vás začnu trápit, protože tři ženy, které jste si vybral, tak jsou tady. A teď byste měl vy říct spíš pocitově, jaká by měla být vaše nová partnerka? Upřímná, tolerantní, ano. Věrná. A co by měla umět? To, co normální žena. To znamená vařit, prát, uklízet, žehlit. Postarat se o domácnost, o dítě, samozřejmě i o mě. Jaká je starost o vás? Je náročná nebo nenáročná, se ptá? Jak kdy? Tady jste slíbil teda, že umíte vařit, takže můžete vařit. Teďka si asi perete, žehlíte. Taky zvládám, ano. Nežehlím teda. Nežehlíte. Ani když je něco potřeba žehlit? Třeba ložní prádlo nebo tak, taky ne. Vyperete prostě a hupsnete do toho. Přesně tak. Dobře. Kdybych vzal vizuelno, protože vy jste si vybíral mezi ženami, já si teď nepamatuju ty jejich fotografie, ale ne všechny mají vždycky celou postavu. Jaký by měly být? To je těžký říct takhle, jak by měly vypadat. Tak někdo si představuje drobounkou, malinkou, štíhlounkou, někdo chce zase takovou tu typickou sexbombu, ne, velký prsa, velký ne, zadek. Já bych chtěl strach voní, jestli tamhle někam jde nebo nejde. Jakože když bude malá drobná, tak nikam nepůjde, jako myslíte? Ne, to ne. Když by vypadala jak sexbomba, tak jo, věřím tomu, že by vás jako třeba neuhlídal. Takže úplně překrásná by nemusela být, hlavně inteligentní. A hodná. A hodná, přesně tak. No a poslední, Aleši, než pozveme teda první z té trojice dívek, žen, budu říkat, tak ještě mě zajímá jedna věc, která sice je choulostivá, ale já ji nechci přejít. Přece jenom máte nějaký to kilo navíc. A znovu říkám, byste nám dal fotku z občanky. Počítáte s tím, že budou ženy, dívky překvapený, když přijdou? No, určitě. Chtěl byste, aby jsme to téma úplně obešli, nebo klidně o tom můžu mluvit? Ne, můžeme o tom mluvit, samozřejmě. Fajn. Protože spousta lidí jako to tak nějak jako nechce řešit a já si myslím, že by to chtělo na rovinu. Určitě. Tak, já jsem si je vypsal, abych na některou nezapomněl. Tak jenom vám řeknu, že je tady Nika, je tady Zdeňka a je tady Lucie. Jsou hezký jména. Krásný. Tak, první přijde Nika. Jo? Niko, prosím. Já vás zdravím. Dobrý den. Dobrý den. Tak já vás seznámím, to je Aleš, to je Nika. Ahoj, ještě. Tady se vždycky řeší, jestli si ty dva budou tykat nebo vykat a tak dále. Já si myslím, že to záleží na vás, ale když jste si řekli ahoj a nabídla to holka, dívka, žena. Niko, jak to mám vzít vlastně? Žena, dívka, holka? Slečna. Slečna. Pořád slečna? Už slečna. Už slečna. Aha.
Už zase slečna. Už zase slečna. Tak pojďme na ten váš život rovnou. Pojďme to pojmenovat tak, jak to všechno je. Začneme prosím pěkně u věku. Já vím, že to je už netaktní, ale tady v té seznamce je to strašně důležitý. Jako... Je mi 27. Uh-huh. Jste mladá nebo stará? Jak se to vezme? Já se schválně takhle ptám. Na něco pak... mladá, na něco stará. Jo, protože nedávno tady byla jedna dívka, které bylo teda 28, to znamená o rok víc než vám. A já jsem mi říkal, že je mladá slečna, protože byla slečna. A ona mi říkala, já už jsem stará, já nejsem mladá. Záleží jak na co. Jasně. Tak na co jste stará? No, to je otázka. To je otázka. Třeba na to chodit někam za zábavou. Jasně, na diskotéky pařit a tak dále. Už vás díl bolí hlava. To za prvý, a když vidím ty 15-letý, tak mi to přijde spíš už, že tam jsem stará. Jasně. A na co jste mladá? Na život, na sporty. To je pravda, protože to máte ještě hodně před sebou. Proč jste se vlastně přihlásila do seznamky? Protože jsem si prošla manželství, který nebylo zrovna hezký, a chtěla bych poznat někoho nového, s kterým bych chtěla žít do konce života. To máte vlastně stejný. Prošli jste si manželstvím, který nebylo hezký. Máte nějaké dítě? 5letého syna. Z toho manželství? Ano. Ptám se jenom proto, že víte, jako někdy je to tak, že už do manželství si někdo přivede dítě. Ne, z toho manželství. Z toho manželství. Jste se svým bývalým manželem nějak v kontaktu? Vůbec. Raději vůbec. Takže ani váš syn vlastně se stál? Ne, neví, kdo je otec. Vůbec? Ne, nepřeji si to. To bylo tak špatný? Ubližoval nám. Takže jsem se rozhodla, když ho zavřeli, že přeruším všechny kontakty a že se malé nikdy nedozví. Až mu bude 18, tak potom jo. Mm-hmm. To už pak bude záležet na něm. Jasně, jak se rozhodne. To je mi líto, no, že máte takovouhle zkušenost. Budu se ptát na zázemí, budu se ptát na koníčky, na vaši práci. Vemte to, z jakého konce chcete, a já se budu když tak doptávat dalšími podotázkami. Tak, pracuji jako kadeřnice. Mm-hmm. Mám tu práci ráda, i když jsem ji ze začátku chtěla, dělat nechtěla, ale začala jsem ji mít hodně ráda. Mm-hmm. Bydlím v pronajmutém bytě se svým synem, jsem samoživitelka, mám ráda fotbal, hokej, ráda tancuju, chodím na koncerty a ráda chodím i po památkách nebo jezdím i do zahraničí. To je hezký. Fotbal, hokej? To znamená, váš syn určitě bude hrát hokej nebo fotbal? Ano. Jo? To byste si přála. Ano. To tak bylo. Kadeřnice, to je fajn profese. Mně se vždycky tady na těch profesích líbí, jako že člověk komunikuje s lidmi. Uh-huh. Že to je prostě pohoda, vzniknou i různá přátelství, protože potom má takový ty štamgasty, který k němu chodí pořád. To tak určitě je. Utáhnete to všechno sama jako samoživitelka? Díky mým rodičům ano. Kdyby nebylo rodičů a pomoci? Tak si myslím, že asi ne. Asi nejsem tam, kde bych byla, kde jsem teď. Jasně, jasně. Ten chlap, kterýho byste si třeba našla, nebo si najde vás, protože Aleše tady máme, tak co by měl umět, jaký by měl být? Protože já se teďka dostávám k jedné věci, já jsem to nechal schválně chvíli u ledu, ale asi jste Aleše nepřehlédla. Protože když jste viděla tu fotku na občance, tak ten zbytek vidíte až teď? Co se týče postavy, to mě jako na tom i nezáleží. Mm-hmm. Může být hubenej, může být podobný postavy, může být malej, vysoký, vlastně to je jedno, záleží, jaký je vevnitř. Mm-hmm. A jestli se dokáže postarat o mě, o mého syna, zabezpečit nás a mít nás rád. Samozřejmě popřípadně zastoupit tu ženu, kdyby náhodou se něco stalo. Takže uvařit, uklidit, vyprat. To jste řekla hezky, hezky. Chcete ještě vlastní děti? Chtěla bych, tak? Aspoň jedno. Mm-hmm. No a teď se zeptám rovnou, líbí se vám Aleš? Zatím ano. Záleží, jak by to bylo do budoucna. Musíme se poznat. Mm-hmm. Líbí se vám Nika? Zatím ano. A jako fotbal, chápete? Jako, že vám jde úplně na ruku. Vařit umí, stará se o dítě. Výborně. Jako je obezvaný kadeřnice, takže jako máte kadeřnici doma, může vás stříhat, česat. No, určitě. To byla teďka legrace. Se vždycky líbí, jako, že kadeřnice, tak já z vás mám taky úplně houbelec. Ani ale kamarádi, kadeřnice jako... dokáže upravit ty fousy. To je pravda, některý jo, některý teda fakt ne, jako jo. To záleží zase na šikovnosti té dívčiny. Já teda svého barbera mám, takže děkuju za poskytnutou důvěru a služby a tak dále. Ale když se dívám na Aleše, máte se o co starat.
případně. Jak by mělo vypadat vaše první rande? Kdyby bylo? To je těžká otázka. Já vím, proto ji dávám. Já bych na jednu stranu ráda, aby jsme někam šli mezi lidi, aha, ale na druhou stranu zase bych byla ráda, kdyby jsme si to udělali soukromí třeba u něj nebo u mě doma, uh-huh, aby jsme se spíš poznali více sami a pak šli ven. A odjet třeba někam na jednu noc? To by mi taky nedělalo problém. Já vzhledem k tomu, že ráda jezdím, uh-huh, tak někam, tak by mi to nevadilo. Víte, já jsem tady nedávno řešil, že tady byli takový mladěši, i otázku samozřejmě zblížení toho fyzického kontaktu, protože můžou lidé být strašně slušní, konzervativní a budou spolu chodit a potom zjistí třeba za 3 měsíce, až dojde k intimním chvílím, situacím, že jim to prostě nevyhovuje, že to nejde a tak dále. A najednou je to všechno pryč. A mladěši mi tady posledně vysvětlovali, že je lepší rovnou hned a tak dál. Jak vy se díváte tady na to téma? Chtěl byste svoji partnerku pomilovat třeba hned ten první večer? Tak když by k tomu došlo, já bych se nebránil. Úplně samozřejmě. Ještě, aby vy jste se bránil. Kdybyste se bránila teda, když to otočím takhle úplně naopak? Asi ne. Asi ne. Takže vlastně zastáváte to pravidlo, co už tady zaznělo minule, jakože že je lepší vyzkoušet některé věci prostě hned, pokud ano, ta chemie funguje. Teda ano, tak. Ano, ano. Jestli to prostě všechno klapne, nebo jestli je to omyl. Jakou váhu přikládáte v partnerství právě sexu? Já to beru tak, že to není důležitý úplně. Jako není to důležitá věc, ale... To jste první, která mi to tady říká. Tak můžu vám to říct takhle, může sex být dobrý, ale vztah o ničem. Tak to asi bych to udělala v obráceně, pro ně musí fungovat vztah a pak až ten sex. Jdete na to dobře, je to hezký, jasně. Lepší je být parťáci, kamarádi, ale zase vás se zeptám, Aleši, je sex důležitý nebo není? Já si myslím, že je hodně důležitý v životě. Jasně. Ale je kus pravdy na tom, co říkala Nika, že jo? Určitě. Že ten vztah je asi důležitější. Tak to samozřejmě. Tak. Teď se dostáváme do fáze, kdy vy se můžete Niky zeptat na cokoliv. Na co jsem se já nezeptala, třeba vás to zajímá. To stejný potom čeká Niku, může se zeptat Aleši vás. Se stydíte? Zrovna mě nic nenapadá akorát. To je hrozný. A teď si představte první rande s váma. A budete mlčet a budete se usmívat a vůbec se nezeptáte. Jako tak, nevím. Co se vám třeba na Nice líbí na první dobrou, jako tak, jako když ji vidíte? Dobrá, tak jako přísně. To se vám líbí? Jo. Tak ještě bič do ruky a je to úplně, a už jsme úplně v jiném pořadu. Jako paní učitelka spíš vypadá. Jo, takhle jste to myslel. Jsem to myslel. Tak paní učitelka bez ukazovátka. Jste přísná? Jak na co? A jak na koho asi? Ano. Tak aspoň víte, kdyby si vás Aleš vybral, tak ukazovátko a být ano, přísná. Ne. Ale když vezmu zevnějšek, co vás zaujalo jako první? Já vám pak řeknu, co mě vždycky zaujme u lidí. Tak já koukám hodně na oči. Mm-hmm. Ty mi řeknou v podstatě všechno. Jasně. A vy, Niko? Chcete se ho na něco zeptat? Já bych se třeba chtěla zeptat na jeho postoj, kdyby se mnou něco stalo. Mm-hmm. A my dva jsme spolu byli, jestli by se postaral jak o svoje, tak i o moje dítě. A jestli si věří natolik, že by se o něj postaral. Mm-hmm. O obě děti. Tak. Pokud bychom spolu byli a něco se s tebou stalo, samozřejmě, že bych se postaral o druhé dítě. To je hezký. O jakoby vlastně nevlastní. Jasně. No, já když vezmu, když se dívám vždycky na lidi, tak samozřejmě oči jsou ten první kontakt, takhle to vždycky je, ale teď se budou diváci všichni smát. Já se dívám potom hlavně na ruce, jak má člověk upravený ruce a jak mi podává ruku, jestli je to přímý stisk, nebo jestli je to taková ta leklá ryba. A pak se dívám na boty, jestli je má čistý, ne jaký má, ale jestli je má čistý, tak vedete, zatím je to dobrý. Jako jo. Tak myslím si, že teď, když mě poslouchají všichni ti další, tak si teďka leští boty, protože ví, že se budu dívat na jejich boty. Ale takhle to vůbec není. Je to jenom při tom prvním kontaktu. Pozveme tu další. Jste na to připravený? Sám. Fakt nemáte už na Niku žádnou další otázku? Ne. Dobře. Tak tou další je Zdeňka. Zdeni, prosím. Hezký dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer, opatr. Už to velikánská. To je Aleš, ahoj. To je Zdeňka. Tak.
Ahoj, opatrně. Mohl bych se zeptat, jestli hrajete fotbal nebo hokej, ale zeptám se jinak. Hrál jste volejbal někdy, košíkovo? Volejbal jsem... na základní škole. Fakt, a docela mě to bavilo. Já taky jsem hrával, ale nebavilo mě to teda. A mě to docela bavilo. Mě vždycky víc bavil jako běh a takový ty jako atletika. To mě zase moc nebaví. Fakt ne. Jako ráda sportuju, ale tohle mě opravdu jako úplně ten bavil. Mě bavily i kruhy třeba, skákat přes kozu to, vždycky. To mě přes taky bavilo, ale... No, fakt, no vidíte. Tak jsem chodila do Sokola ještě. Tak to já ne. To ne. Ale dělal jsem spartakiádu zase, když jsem chodil na základku. No, tak to já jsem taky vystupovala, myslím, v jedný. Ještě fakt? Jsem to stihla, no. Ještě to stihla, než to skončilo. Tak, ale Zdeni, to jsme si popovídali my, už jsme si udělali seznamku, takže my bychom si rozuměli, můžeme spolu jít klidně na skleničku, to je bezvadný. Super. Ale teď jde o lásku a to v mém případě teda jako nebude fungovat, protože už mám manžela. Aleši, co Zdeňka, líbí se na první dobrou? Ano, líbí. Zdeni, ta stejná otázka naopak. Jo, přijdem sympatický. Já říkám, jako, že ženy jsou tady taktní. Vadí vám to, že když vlastně nevidíte jenom tu hlavu a vidíte Aleše jako takovýho, takže má nějaký to kilečko navíc? Vůbec ne. Já jsem byl v podobné situaci před asi 3 rokama, takže... Fakt? A co jste se sebou udělala? Nemohla jsem se už na sebe dívat, a tak jsem začala chodit do fitness a začala jsem to řešit. Změnila jsem jídelníček a zhubla jsem asi 35 kilo. Super, tak to teda jako, ale fakt, takhle tleskám, to je krásně, protože vypadáte úplně skvostně, jako. Děkuju. To teda musím říct. Je to teďka dřina to hlídat a udržet? Určitě. Jo. Ale člověk, když už to dokáže, tak potom chce, že jo? Nechce samozřejmě, nechce skončit tak, jak už předtím. Ale. Jasně, rozumím. Probrali jsme sporty, ale teďka budu netaktní, byť jste žena, protože se zeptám na věk, zeptám se na celé to rodinné zázemí, na všechno to, co vás přivedlo až sem do televizní seznamky, takže to nechám na vás. Takže zatím je mi 39 let, letos teda už pomalu 40, možná na to nevypadám, ale... Nevypadáte. Opravdu to tak je. Jsem rozvedená. S manželem jsme si nerozuměli, tak jsme šli od sebe. Jasně. Bydlím v bytě v osobním vlastnictví. Uh-huh. Takže je váš? Ano, tak je můj. To je hezký. Sama teda zatím. Vy nemáte děti? Bohužel ne. Zatím ještě ne. Nepodařilo se mi najít partnera, se kterým bych jako... který by byl schopný být dobrým tátou. Takže ani manžel, tam to bylo všechno špatně? Tam to nešlo prostě. V tomhle směru jsme si moc jako nerozuměli. To mi je líto. To musím říct, že mi je líto. Dokážete si představit, že partner přivede svoje vlastní dítě? Dokážu. A teď budu fakt netaktní. Dokážete si představit ve svém věku, že byste třeba ještě chtěla otěhotnět? Jo, taky. Taky dokážu. Mm-hmm. To je hezký. To jsou samý plusový body zatím, že jo? Tak já se teda zeptám i na ten fotbal, protože on chodí rád na fotbal, Aleš, a mě by zajímalo, jestli vy a fotbal jste kámoši, nebo... Nebyl by problém. Mm-hmm. I hokej mám ráda. A teď budu úplně takový nezdvořilý, protože vy už jste to slyšela, on vůbec nepije. Ale jako vůbec. Tak to mi vůbec nevadí. Já sice nejsem abstinent úplně, neříkám, že bych jako pila první ligu, to ne, ale... To už člověk nedělá nic ke svojí postavu. Ale občas si dám ráda skleničku vína. Jasně. Posedím s přáteli, to jo. Moje kamarádky se dají i dvě. A jsem teda nekuřačka ještě. Fakt. A to mě nikdy nenapadlo se zeptat. Kouříte? Kouře, bohužel jo. Byste měl představit, kolik to stojí peněz, jak to škodí zdraví, jak to smrdí vlastně. Kouříte? Ano. Ježiš, Niko. To máte i žlutý prsty, ne? Určitě. Ne. Si to čistíte kartáčkem? Já kouřím tu elektronickou. Jo, tu elektronickou. To máte vždycky po ruce? Dobí se u toho nějak baterie? Já vůbec nevím, jak to funguje, ta elektronická. No, to je krabička, která se otevře. No. Vezme se to cigáro. Jasně. A vlastně... To se nacpe do takový, jak propisky to vypadá. Ano. Vydrží to buď 5 minut, anebo 14 potáhnutí a pak se to zase dá do té krabičky a 5 minut se to nabíjí. A nabíjí se to normálně přes kabel. Aha, když zapomenete kabel, tak jste nekuřačka, jste nervózní. Dobře. Já vím, že kolem mě to všichni tak nějak jako mají, když je potkávám různě, ale nikdy mě nenapadlo, jak to vlastně ve finále funguje. Nekuřačka, pije jenom málo, skleničku, možná někdy dvě. No, někdy se to zvrhne, že za celý večer vypiju třeba lahé vína, ale... No, to už je lepší, to už je ale fajn. Není to jako, že by to bylo pravidelně. To jasně, ale chtěl jsem říct, že mám kamarádky, který porazí dvě lahve vína. Za večer. To, tak to ale to pak sedne, ale pak se z toho dostávají teda jako třeba 3 dny. No nic, to je taková malá vsuvka, ale když vezmu teď ten charakter toho seznámení, co očekáváte od svého partnera, jaký by měl být? Vy už jste o Alešovi slyšela spousty věcí, určitě rád jezdí na výlety. Určitě hodný, upřímný, tolerantní, každý máme své chyby, že? Tak.
A určitě, aby jsem se na něj mohla 100% spolehnout, kdybych něco potřeba, neby se, nedej bože, se mnou něco stalo, pokud už bychom spolu třeba byli. Mm-hmm. Chtěla byste se vdávat? Nevím, jestli ještě bych se znovu chtěla vdávat, to by záleželo na situaci. Vy byste se chtěla, Leši, ženit ještě jednou? Já už asi ne. Po zkušenosti už ne. Jako proč? Rozvod je blbej? To ani ne, ale přijde mi to pak úplně zbytečný v podstatě. Pokud si ty lidi sednou, tak nemusí k tomu mít žádný papír. To říká čím dál víc lidí, teda musím říct, že vlastně se takový ten svatební rituál bortí jak balíček z karet, jako mě to připadne, jo? Že dřív se stavily takové ty pyramidy, aby to přesně drželo, aby to zapadalo, aby se to nezbouralo. A dneska je to spíš o té hromádce a i to má být jistota a když to přestane fungovat, tak frnk, pryč a vyřešit to za minutu. Až takhle by to bylo, jo? Tak já už jsem si to jednou prožil, tak to stačilo. No vy jste si to všichni prožili, teda, jako vy máte všichni takovouhle zkušenost, jako... Je stejně hrozně zvláštní, že se do seznamky přihlásí vlastně člověk s touto zkušeností a vlastně, když to tak vezmu, tak všichni tři jste měli špatnou zkušenost. Žádný ten vztah vlastně nefunguje dál, to znamená, nejste kamarádi, nejste přátelé s bývalým manželem jako, nebo manželkou. Je to prostě takový, jako že začínáte s čistým štítem a úplně na novo. Proč jste se vlastně přihlásila, když to teď fakt vezmu? Jako nejde to jinak? No tak asi možná by to šlo, ale víte co, budete si sednout někam s přáteli, poznáte sice nové lidi, ale do vztahu to moc není, protože pak se vám ukážu, že jsou vypočítaví, najednou zjistí, vy máte, ty máš byt, oh, a už takhle přemýšlej. Aha, jo? Jasně. A internetové seznámky, tomu taky moc nevěřím, tak jsem zkusila tady tu variantu. Takže zase to je taková ta sázka na jistotu, že sem, kdo přijde, tak už je vlastně jakože prohlustrován, prověřen. jako asi je to, nás to nikdy nenapadlo, když jsme to připravovali poprvé, nás to nikdy nenapadlo, že to takhle bude fungovat. Ale zase je pravda, že sem prostě, když člověk přijde, tak ví, že na něj můžeme vytáhnout už cokoliv. Mm-hmm. Nebo že na něho ukáže prstem někdo jiný, prostě z diváků, ale on tam ze sebe dělá chudinku a přitom je takovej a třeba mě podvede a je zadlužený a já nevím, co všechno. Jaká je vaše ekonomická situace? Vás všech. Aleši, začnu u vás. Tak moje sympatická. Sympatická. Máte na účtě nějaký peníze? Snad ano. Dneska jsem tam ještě nebyl. Dobře. Co vy, Niko? Vy jste to popsala, že samozřejmě by mohlo být líp, že vám pomáhají rodiče. Ano, samozřejmě, ale furt nejsem na tom tak špatně. Jasně. Furt se držím. A když vezmu vás? No, je to takovej ten průměr. Není Jasně. to úplně, že bych jako byla milionářka, to ne, ale... Jako zatím mi to stačí. Tak, ale nemusíte přemýšlet nad tím, jestli si půjdete koupit lepší sýr. Takhle to bych ne, to řekl. To ne. Jasně. Tak, i vy máte právo zeptat se Aleše na něco, na co já jsem se nezeptal. Stejně tak Aleš má právo se zeptat vás, pokud nějaká taková otázka existuje. A to proto, než pozvu poslední ze tří adeptek Aleši. Tak Aleši, chcete se na něco zeptat Zdeňky? Zase ne, zase se bojí. Jako. Co? A nebojím se, určitě ne. Zeptal bych se... Pozor, zeptal bych se, to už je dobrý znamení. No, nezeptal. Vypadlo mi to. Vypadlo vám to. To byste si měla psát do notýsku teda. Dávám takovou radu. Stejně je něco, na co byste se zeptala? No, možná, jak si představuješ ideální první rande? Ideální první rande, tak... Podotýkám, to už může nastat dnes. Večer, teď, taky možnost. Až to tady zhasne. Tak třeba na wellness víkend. Jakože byste dneska večer rovnou vody nezbalit a tak dále, nebo střemla. Pojedete lokomotivou? Já si to pořád nemůžu odpustit. Mně se to strašně líbí, jak je strojvedoucí. Jo, jo. Jako, můžete si tam vůbec vzít na tajněčku do kabiny třeba jednu? Ne, to nejde. Ne. Z bezpečnostních důvodů. Přesně, to říkáte teďka mně, protože jste v televizi a stejně to uděláte. No nic, dobrý, do toho já nebudu šťourat. Zákony jsou zákony, nemá se to porušovat, bezpečnostní zákony jsou jasný. Tak se třeba podíváte jenom na nádraží, jak vypadají lokomotivy, který jezdí, teda který řídíte, tomu se říká, že to řídíte, že jo? Ano. Řídíte lokomotivu, Maschinenführer. Pozveme tu poslední? Maschinenführer, ano, pozveme. Těšíte se? Těším. Dobře. Tak ona se těší asi taky. Lucie, prosím.
Lucie, já vás zdravím. Dobrý den. Tak, Lucie, Aleš. Ahoj. Lucinko. Vždycky je pro toho třetího nejhorší přijít a ještě něčím zaujmout, když všichni vlastně všechno řeknou. A teď co já? Čím já vlastně zaujmu, když ten můj život je třeba úplně stejný, nebo naopak je nezáživný, nebo něco. Jaký je váš život, teda, když to tak vezmu? Někdy je pestý, někdy je nudný, tak jak se to prostě namane, jak to přijde, který den, který rok. Chtěla jste si to rozmyslet, sem přijít po té, co jste slyšela teďka? No, tak teď jsem si pomalu rozmýšlela na poslední chvíli, tak jsem přešlapovala, říkám, musím, už jsem v tom, tak tam byl. No v tom nejste, neštěstí teda. Už nemůžu ani, Prej už nemůžu ani, to taky nikdy neříkejte. Člověk nikdy, nesmí říkat nikdy, víte, jak je to. No, to už naznačujeme teda, když se zeptám na ten věk, tak asi... Aby to nebylo netaktní, tak jsem to načala já, takže tak. Mě bude vlastně teďko letos 50 let, je mi 49. Tak... Na to nevypadá. No. Ne, ale fakt, ale to vám říká určitě každý, že na to nevypadá. No, většinou. To je o hlavě. Ono je to hodně o hlavě a o tom, jak člověk vlastně jak funguje. Jak se to nastaví. Jasně, to je pravda. No a teď pojďme k tomu vašemu rodinnému zázemí a tak, jako vůbec no, k tomu vašemu životu. Teda já jsem taky rozvedená. Taky jsem rozvedená. To je dobrá parta teda. Už, no, to já už jsem říkala, teda teď to budu další do party. Taky rozvedená, léta jsem rozvedená, mám dvě dospělé děti, dceru a syna. No, já nevím, co dál bych ještě... Více jako... jen jako, že jste tady dneska, že jste se přihlásila do seznamky. No, teď nevím, co jste myslel přesně. No, jestli to vědí, jestli jste jim to řekla. No, nevědí, děcka, to se nevědí, to bude překvapení pro ně. To bude překvapení. Tě budou teda koukat. Mají představu o svém tatínkovi v uvozovkách? Oni tak jsou dospělí. Tak svýho tatínka znají a jako už novýho tatínka, asi, když jsou dospělí, už ho budou brát jako kámoše. Už jenom jedině kamarád. Já jsem to bral jako trošku ironicky, takovým odlehčením. Jaké jsou vaše vztahy s bývalým manželem? No tak jako my se nevídáme, leta jsme se neviděli. S dětma se občas vídá. Ráda bych třeba se všema se viděla dohromady, protože už jsem i babička. Už jste babička? Mám vnuka Samuela. Gratuluju. Čau, babi. Díky. Proto bych byla ráda, ale tak jako zatím to tak není. Třeba do budoucna se to někdy změní. Protože si myslím, že rodina by měla držet pohromadě. Jasně, i v tom dobrým, i v tom zlým. A pořád jste rodina, ať už je to v tom stavu minulém, ale pro ty... Často už jsem se přenesla. Jasně, ale pro ty děti to pořád zůstává, pořád je to rodina. Jako, třeba to jednou tak nastane, že se všichni zase sejdeme a budeme se být rádi, ne jako předtím, ale prostě jako kdy kamarádsky, jasně, rodina. Jako lidi, jako lidsky. Já bych vám to hrozně přál, protože to je vždycky to nejlepší, co může fungovat. Promiňte, ale dokážete si představit, že vám někdo bude říkat dědo? Zatím ne. Ne? Zatím ne. Znám ještě jednoho mladšího dědečka, než jste vy, teda ten sedí v režii. Tak, ale fakt ne? Ne? Vadilo by vám to? Tak to asi ne. Tak, spíš je to jenom nezvyk. Když vezmu koníčky a zájmy. No, Lucko. Mám dvě feny, mám ráda přírodu. Kde si tanec, občas ještě teda se zatancuju, ale spíš doma, u plotny nebo tak. No to je taky docela fajn. A prostě co, plavání si myslím, že je dobrý sport, takový ten určitě. Jeden z nejzdravějších. Jasně. Vaření, nevím, tak jako co přijde, co se hodí, zrovna jak to přijde, že jo. Teď bude jaro, už to vypadá pomalu. Ano. V lednu. Ano. Takže příroda hlavně taky, ty procházky. Jasně. Jako je relax dobrý, když se vede ven ze pejskama nebo. Co máte za pejsky? Já mám křížence, takový krásný, zajímavý holky. Křížence jsou to, je tam belgický ovčák, Ridgeback a ještě nějaký Chow dědeček. Jasně. Byl. Takže je to prostě fakt takový jako asi, do přírody hodně. Ale na jsou pěkný, obě dvě jsou jako fakt hezký. Bežová a taková oříšková. Krásný. No. Máte rád psy? Všechny zvířata. Fakt? Měl jste doma někdy nějaký zvíře? Mám taky pejska. Máte taky pejska? Budu si muset rozumět, ten jako kdyby náhodou. To mě nikdy nenapadlo se zeptat, jak jste na tom vlastně ze zvířaty a tak dále. To mě nějaký zajímalo. No, já mám psa a mám ráda všechny zvířátka. Taky. A... Já teda osobně nemám žádný zvíře doma, ale můj bratr má dvě kočky a já je miluju nadevše. Tak to je super. Takže třeba jednou vyvdáte nebo teda vypartnerujete muže se psem. No. My jdeme pomalu, ale jistě do finále. Ono se to nezdá, ale je to tak, že vlastně ta seznamka tam, kde začíná, tam taky končí a Aleš si za chvíli bude vybírat z vás tří. Mě by zajímalo, já jsem se na to chtěl už zeptat mockrát a nikdy jsem to neudělal.
Počítá člověk s tím v duchu, že nebude vybrán, ale vlastně mu to nevadí a bere to jenom jako takovou svoji vnitřní odvahu, že si něco dokázal, že jsem přišel. A vlastně to bere zároveň i jako výzvu pro ty ostatní, kteří se na vás dívají, protože já to tady říkám s oblibou. Tady se stal takový, jako musím říct, úkaz, že vlastně po odvysílání té seznamky začne chodit strašná spousta mailů všem těm, kteří tady sedí. Někomu víc, někomu míň. A vy pak můžete fakt, jako teď to řeknu obrazně, vidlema přehazovat. A můžete vybírat, jako jo. To asi jo. Jak se vám líbí Aleš ve skutečnosti? Tak jako vypadá fajn chlap, sympatiák, že by byl pro legraci. Takový pohodář, no to jo, asi jo, je. Jo, jako, že dobrý, hodný člověk. Jako já jsem říkal, nepije teda kouří, jako. Jo, tak jako já zase jsem nekuřačka teda. Jste nekuřačka. No, ale... A skleničku vína si dáte? Občas, ještě nějaká příležitost, tak se dám. Ráda. Tak to jsme asi každý jiný v tomhle. No to nevím, tak on bude kouřit, budete pít. Tak, tak zase, že bych pila úplně to ne. Ale já jsem neřekl, že vypijete tolik skleniček, co on vykouří cigaret. Takhle jsem to nemyslel. Ale jako, ne. Že si uděláte ten dejchánkový večer třeba na balkonku. Máte balkon? Máme balkon. Máte balkon. Mm. Takže jako vy si tam dáte to cigárko a budete si pfufat jako jo, a vy si to dáte tu skleničku a budete rozjímat nad západem slunce, jako třeba, že by to bylo fajn. Vadilo by vám, že by váš partner přivedl do vztahu nové malé dítě? To asi ne, určitě ne, protože vzhledem k tomu, že dělám chůvu, tak mám vztah k dětem. Děti mám ráda, jsem babička, mám vychovaný dvě velké děti. Ale přece jenom mít najednou zase takže... to dítě doma, když už si člověk vychová ty svoje velký. No, tak... To budete na to mít nervy? Tady o to se zvyknou, ale jako, jakmile tam je nějaký to rodinný pouto, když už ty dva lidi se mají rádi, tak přijmou to, co tam vlastně přijde do té rodiny dalšího, že jo? Byla by větší rodina. Já mám pořád nutkání se zeptat vždycky, když tady mám ty tři proti tomu jednomu, zeptat se, jestli když si vás vybere někoho, jestli byste s ním na to rande fakt jako šli, ale předtím, než on si vybere, jenže já se bojím, že bych to tím pokazil. Že třeba bych se zeptal, já nevím, Niky, zeptal bych se Lucky, zeptal bych se Zdeňky a že by mi třeba už dopředu řekli, ne, já nejdu. A teď vy, já jsem si chtěl zrovna vybrat, jako jo. A ona mi řekla, nejdi. No, tak já se ptát nebudu teda tím pádem. Ale jenom jsem to potřeba říct, že mám prostě fakt takový nutkání, abych věděl dopředu, která jako prostě si říká, Ježišmarja, už ať to skončí a já ho vůbec nechci třeba, jako jo. Ale... Aleši, já to myslím z legrace trošku. Ale, teď otázka na tělo, máte vybráno? Ještě se neptám koho, ale jestli máte vybráno? Ještě váhám. Jako váháte? Jakože pozvete všechny tři jako na rande? My vám dáme kontakt jenom na jednu. Teda my vám nedáme žádné, ona vám ho dá. Ne, tak váháte. Proč? Proč váháte? Bojíte se, že dostanete košem? To asi ne. Ne? A to já bych zase si říkal. Já bych se bál jenom toho, že dostanu košem. Ten. Což se stát může. I když si vyberete, neznamená to, že vám ta dotyčná musí říct, já s váma ten wellness jako přežiju a tak. Jako. My už jsme tady měli, já to říkám jako odstrašující případ, jedna maminka semka doporučila svýho syna, který byl rozvedený, byl měsíc ženatý. Teď jsme to nedávno vysílali a prostě ta paní už pak nepřišla vůbec. On tady byl sám a byl z toho takový smutný docela. Já nechci, abyste byl sám. Třeba tady taky budu sedět sám a smutný. Já když se zvednu, to je prostě ta nejhorší věc, která se může stát. To znamená, že teď už budete muset říct to jméno. A s dvěma dalšími se budete muset taktně rozloučit, poděkovat jim a tak. Výborně, no. Tak můžete to vzít za svůj konec. To znamená, můžete se napřed rozloučit s těmi, které už nechcete a zůstane tady ta jedna jediná, nebo naopak řeknete, koho jste si vybral. Tak já se klidně rozloučím. Tak já jdu kousek dál, tak se začněte loučit. Ale se mnou ne teda. Tak já se rozloučím určitě s tebou. Tyšil mě ahoj. Ať ti to vyjde s někým jiným. Je Lucina mu takhle rovnou. No tak Luci, dobře, tak si odejděte do zákulisí, mějte se hezky. A pak děkujeme. Se rozloučím i s tebou. Těšilo mě. Těšilo mě taky. Tak Niko, tak taky se loučím. Mějte se krásně, my se ještě v zákulisí uvidíme. Nice a Lucce můžete samozřejmě pánové psát. To je jasný? Ano. Já si myslím, že se jdete taky třeba loučit, promiňte, to jsem nechtěl říct. Hele, nechcete jít o ten stupínek dolů? Vy ne teda, protože ona bez stejně velká aspoň jak vy. A pojďte teďka k ní.
Víte, co vás čeká? Vás čeká opravdu to, že teď, jak to tady celý zhasne, vy se domluvíte, jak budou probíhat následující chvíle. V neděli večer se tady znovu uvidíme. A vy nám řeknete, jak to pokračuje, jestli to bude pokračovat a tak dále. Zdeni, jste ráda? Ano. Fa? Ano. Jste jako poctěna? Ano, jsem. No je větší než já, no. Větší rostu. To je úplně hodně štěstí vám popřeju. Aleši, hodně štěstí popřeju, ať to všechno dobře dopadne. Přátelé, pro dnešek se s vámi loučím. V neděli večer se uvidíme samozřejmě pohromadě, to proto, abyste věděli, jak to pokračuje, případně jak to dopadlo. Hezký večer.